Vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z hry Brawl Stars. Jako obvykle, jak tak koukám, v poslední době jste se sakra oblíbili. Pro tohle video bych chtěl 3000 lajků, protože když jsem si minule zažádal o 2000, tak jste tam dali 3000, tak si zažádám o 3000 a uvidím, co dokážete dneska. Chtěl vám hrozně moc poděkovat za podporu, kterou v posledních dnech dostávám, kterou projevujete, nevím, jak tu větu sformulovat. Děkuji vám za všechno. V poslední době jste strašně úžasný a já jsem si řekl, že vás teda odměním nějakým pořádným videem. A to openingem, který už tady vytvářím asi tak měsíc, možná, nemám nejmenší tušení. 1:37 later. Tak jsem právě zjistil, že poslední opening byl zhruba tak před 2 měsícema, což jsem úplně perfektně ztratil přehled o čase. A ten opening byl složený z 10 malých boxů. Tak teď jich tady mám 111. Já jsem během těch 2 měsíců nemohl upgradeovat, neměl jsem za co byl. Prostě můj progres se v tu chvíli úplně zastavil. A konečně po tak dlouhé době se dám na tomhle účtu taky trošku do pohybu, protože se tady vůbec nic nedělo. Nemám nejmenší tušení, jak dlouho mi bude trvat otevřít 111 šestek, ale tohle video vzniklo taky v boji s Petráčkem, takže tímto velmi. Takže tě prostřednictvím tohohle videa zdravím a doufám, že mě nepřekonáš. Vím, že jo, protože jsi blázen, tak uvidíme se v pekle. Jsem si 100% jistý, že dneska padne nějaká nová karta. Mám 1323 brawlerů a dá se říct, že nemůžu dostat Nemajka. Toho mám totiž vlastně už odemčený, o toho si dneska jenom vyzvednu. Bowa určitě nedostanu a můžu dostat teda tady těch zbylých 8 brawlerů, s tím, že tam jsou teda 2 legendy, 3 mythiky a 3 epiky. Jsem fakt zvědavý, jak to dopadne. Mimochodem poslední věc, než to celý otevřu, už to nebudu vás zdržovat, ale poslední věc, 2 věci. Jedna z nich je ta, že můj klub se úplně úžasně plní. Pokud se koukneme do topu v Česku, tak se můžeme dočíst, že jsme 21. nejlepší klan, což je úplně super. Díky moc vám všem, co jste přišli. A pokud jste se nedostali, nebuďte prosím naštvaní, ale tohle je můj klub, prosím pěkně. A ta druhá věc, který jsem se už konečně dostal, pokud chcete, můžete si v popisku pod prvním odkazem koupit tenhle ten skvělý merch, moc mě tím podpoříte, já budu jedině rád a vám se určitě bude líbit taky. Máme tady 111 Brawl Boxů, 11 Big Boxů, tady v těch odměnách mě čeká jeden Big Box, Goldy, Brawl Box, PowerPointy, úplně jsem zapomněl, jak se tomu říká, protože jsem prostě nic neotevíral v poslední době, takže mi to vypadlo. A potom Unlock Dynamika. Začneme teda tady tím a pak se vrhneme na ty čestky, takže tady máme jeden Big Box. Bože, konečně něco otvírám, ale budu to komentovat, budu to hrozně rychle proklikávat, protože jinak by tohle video mohlo mít třeba tak půl hodiny, než bych se tím všim proklikal a okomentoval to. Vy to vidíte, vy víte, co tam skáče za karty. Event tickety, jupi, to jsem si musel komentovat, to je naprosto skvělý. 50 coinů, konečně bude z čeho upgradovat, z toho úplně největší radost. A 3 gemy, pecka. Tak jako jestli budu číst něco, tak to budou nejspíš jenom ty bonus itemy, protože to ostatní bude podle mě dost nezajímavý. A máme tady 25 powerpointů a já si je přiřadím ke Spikeovi, protože prostě teďka se snažím docela slušně upgradenout Spikea, už bude na 500, což je docela dobrý. Video nebo 2 videa zpátky byl Spike na 1, takže jo, nějaký progres tam je. Myslím teda, že bude na 5 nebo na 4, nejsem si jistý. Asi na 4. Dynamika máme, konečně nějaký nový brawler taky. Dynamika jsem chtěl dlouho, vůbec nemyslel, budu mít rád, ale mám ho unlocknutý a to je super. Konečně mi nesvítí ten hořešek a nemám furt potřebu tam chodit a dívat se na odměny, který nemůžu vybrat. A teď už mě čeká ten spodek, konečně. Takže začneme samozřejmě malými boxem a pak si otevřeme těch 11 velkých. Já se uklikám dneska. Spike, paráda, 25krát, to je hodně hezký. Nevážně, jako já se dneska uklikám, já vám prostě budu pouštět příjemnou hudbičku. A asi jako se budeme jenom takhle koukat, já vůbec nevím, co k tomu mám říkat. Even tickety, juhu! Ne, to zjel fakt špatně. Hned jsme dostali na Majka, můžeme ho dát na druhý level, super. To je nekonečný pomoc.
To je konečně něco dobrýho, snad první dobrá věc za celý ten opening. Token W, naprosto účastná věc. Děkuju. Já budu moc upgradenout úplně každýho brawlera, to bude prostě strašný. Tam nebude jediný brawler, u kterého prostě nebude svítit upgrade button. Já to nebudu mít čeho platit, jako ono za 100 goldu z toho nepadá. Jakože jsem v půlce toho openingu, těch malých boxů a zatím nepadlo prostě vůbec nic extra zajímavého, žádný nový brawler, nic takového. Nemám nejmenší tušení, já se tady asi ani nedočtu procenta na drop nějakých legendárních brawlerů a něčeho podobného. Ale zatím tady veliký zklamání, ty malý boxy jsou opravdu k ničemu, docela jako brutální k ničemu. Vypadá to, že pokud budu chtít dobrý brawlery, budu muset skupovat oferky. Oferky se mega čestkama, no, protože tam ta šance nějaká je. A pořád je tam dost malá. Ty blbý megaboxy mají pořád procentuální šance na to, že padne legendární brawler 0,0720. To je tak strašně málo, že si nedovedu a ani nechci radši vědět, jak moc malá procentuální šance na legendárního brawlera je v tady těch malých brawlboxech. Když nedostanu mytek brawlera, tak aspoň toho epického brawlera, prosím, aspoň jednoho, jo, bylo by to fakt super, já bych byl spokojený s dnešním openingem. Pořád bych se cítil jako, že jsem z toho vyšel jako vítěz, ale zatím to tak nevypadá. Ale token doublery padají, to je jako super, ty oceňuju, to je pecka. Víc se těším na ty big boxy, je to pravda. Jdeme, juchu! Jako jak jste mohli vidět, tak na začátku jsem byl docela v háji i s těma tiketama, jo. Já jsem tam měl snad jako jeden, ne-li žádnej. A všechny moje tikety se skrývaly v těchto českách, takže konečně mám tikety. Dokonce i goldy mi tady přibyly, bude z čeho upgradeovat. Ale jako, není jich úplně nejvíc, jo. Doufám, že se tam ještě aspoň tak tisícovka objeví. Pořád nic zajímavého, prosím. Zbývá jich posledních 32. Já se úplně bojím. Tak dlouho očekávaný video, tak dlouho všechno a ono... Nemám z toho dobrý pocit. Představa, že bych měl všechno tohle to komentovat, to bych se z toho fakt zbláznil, to bych tady seděl do zítra. Ještě jsem si tu práci ušetřil. 5 gemů, to už se mi zdá docela v pohodě na takhle na čestku. 22, to je v háji. Já prostě nic nemám z dneška. Jako... To, že padají tikety, dobrý, to, že padají gemy, super, to, že padají token double, je taky dobrý, ale sakra. Posledních 15. Jak dlouho točím? Já točím čtvrt hodiny. Já tady čtvrt hodiny otvírám čestky, to je. Co to je za content, jako fakt to budete sledovat potom. Já mám úplně bobky z toho. Posledních 10, tak pojď. Ještě pořád je tam malá šance. Úplně nulová šance, že padne něco zajímavého. Upřímně já se těším i na ty upgrady, jo. Konečně se totiž něco stane, konečně budu mít dobrý brawler, se kterýma budu moc hrát. Jako doteďka jsem byl fakt oslabený, bylo to dost vidět, když jsem hrál s ostatníma. Bože. Takže hudbičku a užijeme si tu poslední čestku, ze který padne úplný hovno. Skvělý Supercell, bezvadný česky, tyjo, fakt mají smysl, tyjo. Tak tohle zasnutý tlačítko jsem neviděl, fakt ani nepamatuju, já už ten účet pamatuju jenom s rozsvícenýma čestkama. A teďka, tady máme ještě 11 big boxů, tak doufám, že aspoň tam se stane nějaký zázrak. Tak jo, 66 goldů. Nevím, jestli to mám komentovat, asi, já už ani nechci, já jsem úplně unavený z toho, já to prostě proklikám a budu doufat. Hezký, je tam toho víc, jo, tyhle ty boxy se otvírají mnohem líp, mám z toho mnohem lepší pocit, ale. Teď se to načítá, mi to tam načetlo legendu. Nebo taky ne. Token nebary, taky super. Já mám depky, já jsem to sbíral tak strašně dlouho. To je ta čestka, to je úplně jak ta malá čestka a prostě to máte v tom 10 tokenů, víte jak dlouho se sbírá 10 tokenů. Máme tady poslední box, ten si fakt užiju.
ten si dokonce i přečtu. 65 coinů, 11x triko, 18x barley. Dokonce ani bonus tam nebyl. Nemáte někdo kapesník? Já se asi psychicky zhroutím. Tohle byl opening, dámy a pánové. Ne, já to tak nenechám. Podívejte, jdeme do shopu. Jdeme do shopu a já mám hodně gemů. Takže si koupím jeden megabox. A udělám to velice chytře, protože když si koupím jeden megabox, tak budu moct dát do miniatury to, že jsem si koupil megabox. já to koupím. Takže tady máme megabox, 218 coinů. 12x Spike, to je pecka, 20x Jesse, to je pecka, 20x Penny, to je pecka, 29x Brock, 43x Barley a 3x Iventika. Nemůžu uvěřit, že jsem dal prachy do toho. Já jsem dal 80 gemů do megaboxu. 3500 goldů, well, to je docela slušný výsledek. Kolik to má hodnotu? 3500 goldů má mnohem větší hodnotu, než jsem čekal. Jakože fakt mnohem větší. OK, to znamená, že jsme na tom fakt dobře. Ale tohle to je docela jako šílený. Těšil jsem se, že budu upgradovat čely, protože už by šla na osmičku, ale nevadí. Jdem upgradovat. Já prostě budu upgradovat všechno a budu doufat, ne, fajn, tak v tomhle případě na to nebudou prachy stačit. Začneme teda tím, co chci upgradovat. Takže to máme Spike'a. Spike'a můžu ještě jednou. Yes! Máme Spike'a na 6. To už je hodně dobrý, protože ještě opravdu pár dní zpátky byl na jedničce, takže 6, to už je docela v pohodě, mít legendárku na 6, to se mi líbí. Penny vůbec nehraju, ale jakože vůbec, takže to nechci. Daryla si občas zahraju, Daryla upgradenu. A Dynamika, jasně nová karta, přivítáme ji do rodiny, tak je na 4, to je docela v pohodě. El Prima určitě, El Prima taky hraju a docela rád, takže už je na 6. Brock. Moje milovaná kartička se dostala ze 4 na 6, což je taky dost veliký rozdíl, si myslím. Jak jsme na tom s goldama? No, a všechno je pryč skoro. Posledních 1600 goldů a vypíná se mi kamera. Blbko. Upgradenu určitě ještě Bula, protože Bull je skvělej. A mám ho na 6, za chvíli bude moct jít na 7. Posledních 1340 goldů. 480 recold je v pohodě, to bych mohl upgradenout. Barley ho vůbec, ale Barley může jít na 7. Prosím. To už je jako docela dost. A jo, Barleyho bych mohl. Rika vůbec. Rika nehraju, Penny už vůbec nehraju. Dáme Colta, dáme Barleyho a uvidíme, jestli něco zbyde, protože jsem hrozně líný to počítat. Což znamená, Colt je na 7, Barley je na 7 a máme kolik? 380. V tom bych mohl být ještě jeden upgrade. A můžu ještě upgradenout Jesse a nebo Rika. Buď Jesse, buď Riko, anebo Penny. Penny nehraje vůbec, Rika taky vůbec, to radši dám tu Jesse, protože největší pravděpodobnost Jesse zahraju, přestože je ta pravděpodobnost velice, velice nízká. To bylo docela vyčerpávající, dámy a pánové. Tak jo. Máme po openingu. Měl jsem asi tak 16x větší očekávání. Ne, 17x větší očekávání, protože tohle je docela jako tragický. Střádat 2 měsíce čestky a pak z nich nedostat ani novýho brawlera. Ale musím říct, jakože měl jsem tady teďka brawlery, který jsem třeba posunul i o 2 levely a to je hrozně super. Třeba Brock, posunul to ze 4 na 6 je super, protože s ním hraju docela dost. Spike'a jsme konečně posunuli, něco se tady stalo na tom účtu, nějaký, k něčemu to bylo, jo, rozhodně to nebylo k ničemu, ale chtěl jsem nový brawlery. Jsem si 100% jistý, že dneska padne nějaká nová karta. Můžu být rád aspoň za toho Dynamika, kterého jsem si odemknul vlastním hraním. Vůbec ne štěstím z čestek, ale vlastním hraním. Chtěl bych vám poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce, pokud se vám líbilo, i přesto, že bylo zvětšený tichý a vlastně vůbec nevím, jakým způsobem jsem to měl točit, protože nemám nejmenší tušení, jak bych komentoval otvíračku 100 čestek. Tak vám děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce. Byl bych hrozně moc rád za like, pokud se jich tu sejde aspoň 3000. No aspoň. Pokud se jich tu sejde 3000, tak to bude naprosto skvělý. Můžete přihlásit odběr. Jako minule, nejsem si vůbec jistý. Mám takový tušení, že ve chvíli, kdy vidíte tohle video, už mám 100 000. Ještě jednou, děkuju pořád, sice jo, ale myslím si, že je to správný, že je to slušný, protože se fakt jako snažíte a makáte. Děkuju moc krát, že podporujete, tím bych to uzavřel. Lajkujte, odebírejte, komentujte, kupte si můj merch, podívejte se na Instagram, který vám teďka tady dole vyskočil, přilažte follow, nebo dejte follow a já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.